Na Mojsidise a už nám tady přichází. Takže. Takže přednáška je tady připravená. Ukazovat, konec tam mělo fungovat. Dobrý den, moje jméno je Jiří Mojsry, jsem ze společnosti Lenze. Rád bych vás přivítal na této prezentaci, kde bych vám rád ukázal dvě vybrané praktické ukázky digitálních nástrojů v praxi, konkrétně pro oblast výroby a servisu. Již jsme zmínili pojem digitalizace, je to vlastně hlavní téma této konference, tak by bylo možná dobré si říct na začátek, o čem digitalizace primárně není. Digitalizace není pouze o softwaru, není pouze o datech a není pouze o cloudu. Zjednodušeně tedy digitalizace znamená používat digitální technologie tak, aby lidem pomáhali vykonávat jejich práci chytřeji. Cílem digitálních služeb je tedy pomoci zákazníkům udržet jejich stroje v maximálním výkonu a efektivitě díky inovacím. Tyto přínosy pak pomáhají průmyslovým podnikům lépe konkurovat v rychle se měnícím prostředí, zlepšovat úroveň služeb a lépe reagovat na podněty zákazníkům. My v Lenze vyvíjíme komplexní řešení digitálních služeb dle jednotlivých vývojových fází stroje. Když vezmeme oblast inženýringu, tak jenom zmíním náš software Easy System Designer pro kompletní návrh stroje od výpočtu a návrhu pohonu přes implementaci hotových funkčních technologických bloků přes vlastně koncepci řídícího systému. Tento software potom umožňuje generovat i hotovou šablonu řízení vlastně do PLC softwaru stroje. V oblasti prodeje potom samozřejmě implementujeme různé informační huby, dále náš systém Easy Product Finder pro v podstatě konfiguraci produktů a správu kompletního objednávkového cyklu. Dostáváme se do oblasti výroby a právě v této oblasti bude ukázka našeho vlastně nástroje pro měření OEE a měření prostoje strojů. Dále vlastně se zabýváme dalšími digitálními nástroji v této oblasti. Jeden z nich je Drive Data Hub, což je vlastně software pro pokročilý sběr dat a datovou analýzu pro prediktivní údržbu. A dostáváme se do oblasti servisu, kde vlastně představíme druhou ukázku digitálního nástroje, což je řešení Asset Performance platformy. A to je vlastně digitální nástroj pro sledování, správu a optimalizaci výkonu instalovaných strojů u zákazníka. Jenom na úvod, komplexní stroje v dnešní době používají automatizační portfolio, které je otevřené produktům třetích stran, kde lze integrovat různé komunikační protokoly dle požadavků zákazníků a kde vlastně jednotlivé komponenty jsou připraveny na následnou implementaci digitálních nástaveb. My v Lenze vlastně dodáváme kompletní automatizační techniku od výpočtu a návrhu pohonu, což je ta oblast mechatroniky. Tam vlastně vyrábíme jak elektropřevodovky s synchronními motory, tak vysoce přesné servomotory a synchronní servomotory. Potom se dále specializujeme na vlastně různé typy aplikačních motorů, jako je vlastně ukázka toho smart motoru s integrovanou elektronikou, což je takový hybridní soft starter. Dále v oblasti řízení pohonu rozdělujeme toto portfolio do centralizovaných řešení, to znamená řešení vlastně do rozvaděčů, kde nabízíme vlastně řešení pro řízení standardních a synchronních motorů přes pokročilé servořízení, včetně víceosích servos. A v té oblasti decentralizace, tam vlastně zase nabízíme kompletní portfolio decentralizovaných měničů krytí P66 i z rekuperací elektrické energie, i po komunikaci po IO-linku. Některé řady vlastně mají už i IO-link master z těch decentralizovaných měničů. Naše decentralizované měniče vlastně umí plnohodnotné servořízení, to znamená se zpětnou vazbou, jako je buď inkrementální snímač nebo absolutní snímač. Potom, když se dostáváme do té vyšší vrstvy v oblasti řízení, tak dodáváme našim zákazníkům kompletní sortiment řídících systémů, včetně moderní vizualizace. A potom dále se zabýváme vlastně sběrem dat, datovou analýzou pro prediktivní údržbu a vlastně následné propojení přes naše IoT brány, což je v té vyšší vrstvy do nadřazených systémů, jako je MES, SCADA a nebo ERP systémy.
To znamená zjednodušeně, my vlastně v Lenzeru dodáváme řešení, jak říkáme tady, od hřídele pohonu až po cloudové služby. Dostáváme se teďka k představení první ukázky, což je vlastně naše řešení pro měření OEE a měření prostoje strojů v oblasti výroby. Jenom na začátek, asi všichni jak kdyby znáte tuto klíčovou metriku pro výrobu. Je to vlastně z anglického slova overall equipment effectiveness, což je míra efektivnosti strojního zařízení. Počítá se vlastně úplně jednoduše jako součin tří faktorů. Kvalita výstupu, výkon stroje a disponibilita daného zařízení v čase. V podstatě myslím si, že se touto metrikou zabývá každá firma, která chce zlepšovat své výrobní procesy, zeštíhlovat výrobu. My vlastně přistupujeme k měření OEE a vlastně k měření prostoje strojů v rámci dvou základních konceptů. První řešení, což vidíte v té vlastně zelené výseči, tak je řešení lokální, kdy vlastně dodáváme softwarovou knihovnu, která obsahuje vlastně řídící bloky pro výpočet OEE. Charakteristik všech se děje vlastně v PLCčku a potom pomocí OPC UA zobrazujeme vlastně pomocí vizualizačních dashboardů tyto charakteristiky na vizualizaci, která je u stroje. Tady jsme ovšem omezení kapacitou pamětí PLCčka, kdy většinou sbíráme data po dobu zhruba jednoho výrobního dne. To znamená, v podstatě jsme omezení vnitřní kapacitou tohoto PLC systému. V případě toho druhého řešení, což je vlastně tovární řešení neboli cloudové řešení, tak tam už nejsme omezení právě sbíráním dat po dobu jednoho výrobního dne, ale jsme schopni sbírat data až po dobu 7 let. To znamená spousta výhod na straně cloudu z hlediska teda jak globálního přístupu z jakéhokoliv mobilního zařízení. Druhá výhoda je tedy i možnost porovnání vlastně více strojních zařízení uprostřed výroby a rovněž porovnání vlastně napříč směnami. Toto zařízení, to vlastně řešení cloudové nabízí i další možnosti výhod, jako je samozřejmě vyšší zabezpečení cloudu, což je většinou pokročilé šifrování, firewally a robustní autentifikace na straně cloudu. Následně vlastně na tom cloudu můžeme potom podrobovat další metody analýz. Tady vlastně vidíte kdyby výstup obrazovek, výstup vlastně hotových dashboardů, které my dodáváme v rámci toho vlastně balíku OEE. Jak vidíte, tak vlastně jak pro to lokální řešení na té levé straně, tak pro to řešení cloudové ty obrazovky vypadají stejně. Jediný rozdíl je, že u toho cloudového řešení, jak jsem zmínil, jsme schopni sbírat data až po dobu 7 let. To znamená, můžeme hledat v těchto datech závislosti a vlastně různé trendy. Takže to je primárně výhoda z hlediska toho cloudového řešení. Nyní jenom představení po tom, co bude praktická ukázka vlastně digitální nástroje pro oblast servisu. Jak jsem zmínil, je naše Asset Performance platforma, což je v krátkosti digitální platforma, která poskytuje řešení pro sledování, správu a optimalizaci výkonu instalovaných zařízení u zákazníků. Hlavní výhody vlastně této platformy jsou pokročilá správa tiketů, to znamená v případě výpadku dané technologie, stroj si vlastně vygeneruje servisní tiket sám. Druhá věc je správa vlastně k veškeré topologii daného stroje, kdy udržujeme neustále aktualizované technické dokumentace ke všem komponentům stroje. Tyto vlastně aktualizované technické dokumentace si vlastně natahujeme z informačních hubů jak od nás, tak z hubů dodavatelů třetích stran. To znamená, jak tady vlastně vidíte na tomto slajdu, tak samozřejmě pohled na ten stroj se liší, pokud se na to díváme z pohledu výrobce té technologie, který vnímá tu topologii jako takovou, nebo z pohledu koncového zákazníka, kterého jak kdyby nezajímá ta topologie z detailu. Ve chvíli, kdy tedy je stroj předán, tak vlastně se ztrácí právě informace o veškerých změnách na straně té topologie. Často servisní technici v případě nějaké poruchy ztrácí čas dohledáváním aktuální dokumentace ke komponentu, nebo jestli ta chyba se už někdy v minulosti opakovala, jak byla řešena. Toto vlastně všechno řeší právě tato platforma, která umožňuje propojení jak výrobce stroje, tak koncového zákazníka a i vlastně s dodavateli.
jak to vlastně funguje. Celý software teda běží v cloudu, vyčítáme vlastně data přímo z PLCčka přes IoT bránu, to znamená, že máme neustále aktuální přehled o celém systému stroje. Co se týče aktualizace technických dat ke kompletním komponentům stroje, tak to vlastně si taháme právě z těch informačních hubů dodavatelů. A vlastně, co se týče potom toho propojení, tak přístup do toho softwaru má jak vlastně výrobce stroje, tak koncový zákazník, tak i ti vlastně dodavatelé. Nyní se zkusím připojit do cloudu, abych vám ukázal tyto digitální nástroje prakticky. Takže vlastně nacházíme se teďka v cloudu, konkrétně v Asset Performance platformě, kde vlastně tady vidíte jednotlivý přehled instalovaných zařízení u zákazníků. Tady ta vlastně část reprezentuje v podstatě všechny stroje, které máme nahrané, které máme někde instalované. Takže když se podíváme konkrétně třeba na konkrétní tady daný stroj, což je zrovna balíčka typu Flowpack, tak se můžeme podívat, ze kterých modulů je vlastně tento stroj složený. To znamená, můžeme se konkrétně podívat na některý modul. Vidíme tady zrovna modul horizontálního sváření. Podíváme se teda, že je složený z nějaké bezpečnostní části, což je tady nějaká bezpečnostní závěs od cyku. A vlastně z modulu, co se týče pohonu a vlastně více svého servořízení. Pokud tedy nás zajímá dokumentace technická k danému pohonu, pokud je nějaký problém na straně toho pohonu, tak se vlastně podíváme přímo na ten produktový list toho výrobku a vlastně proklikneme se přímo na informační hub vlastně daného výrobce. V tomto případě je to ukázka na našeho servopohonu. Nicméně jsme schopni samozřejmě se prokliknout i na dodavatele vlastně třetích stran. Jo, takže vlastně vidíte, že tady si můžeme zobrazovat veškeré technické údaje, CAD data, e-plán, všechno je vlastně neustále aktuální k danému produktu. Funguje to vlastně tedy i u dodavatelů třetích stran, to znamená, že konkrétně si třeba můžeme ukázat i prolinkování u tohoto modelu i třeba s bezpečnostním prvkem OCIKu. To znamená, že se můžeme prokliknout i vlastně na jejich informační hub a uvidíme vlastně zase aktuální technickou dokumentaci k tomuto produktu. To znamená, tohle je kdyby jedna výhoda z hlediska teda správy všech komponent stroje, celé té topologie. Na pravé straně vlastně vidíme otevřený počet servisních tiketů, červeně vlastně svítící jsou kritické vlastně servisní záležitosti. To znamená, můžeme si zobrazovat veškeré potom otevřené tikety tady formou Kanban dashboardu, kdy zase vidíme jak kdyby jednotlivý počet servisních tiketů. Vidíme tady například si můžeme rozkliknout právě tikety, které mají kritickou prioritu. A potom vlastně servisní technici v rámci tady toho přehledu se můžou podívat na konkrétní chybu, například tady chyba na pohonu, vygenerovali automaticky stroj, bylo to repertováno výrobci daného stroje, servisním oddělení, je tady samozřejmě vidět i na jaké komponentě ten daný problém vznikl. A potom tady vlastně vidíme už jednotlivé případy, které jsou vlastně vyřešené. Dále vlastně, když se podíváme na nějakou ukázku stroje, který je teď aktuálně online, což je tady, buď máme ukázku zrovna balíčky typu Flowpack nebo kartonovacího stroje, takže se můžeme přímo teď připojit vlastně k PLCčku toho stroje a podívat se na nějaké výrobní charakteristiky. Když se právě připojíme k danému stroji, tak vlastně vidíme takový základní přehled, což jsou ty jednotlivé widgety, které jsou optimalizované pro mobilní zařízení. A tady vlastně úplně jednoduše můžeme právě porovnávat ty klíčové výrobní charakteristiky na více strojí ve výrobě. To znamená, máme tady celkový přehled OE, kdy vidíme, že jsme tady 14% za stanoveným plánem na danou směnu. Vidíme tady, že byl plán 90% vlastně OE na danou směnu.
To znamená, můžeme se dále podívat na kvalitu výstupu. Vidíme, že tady je 75 zrna kusů z metkových. Můžeme to opět porovnávat v rámci jiného zařízení. To je kdyby takový nejjednodušší náhled na tu metriku výrobní toho daného stroje, kdy se potom podíváme v detailech, když si rozklikneme tady konkrétně tenhle kartonovací stroj, tak vlastně vidíme už ty kompletní charakteristiky. Vidíme samozřejmě typ směny, aktuální cíl produkce k dané hodině, počet vlastně správných kusů, počet špatných kusů, celkový výrobní tak té linky. Vidíme tady potom přehled vlastně té OEE metriky, zároveň samozřejmě vynesení na grafu, co se týče aktuální produkce vůči stanovenému plánu. Rovněž se můžeme třeba podívat potom na nějaké konkrétní další analýzy, což je třeba tady zrovna zmíněná Pareto analýza, kde si asi můžeme vynést různé typy vlastně směn, různé typy výrobků, které se na té lince produkují. Máme tady celkový přehled za danou směnu. A rovněž vlastně tady můžeme dále analyzovat problémy, které vznikly k prostoji dané technologie. Třeba nás můžou zajímat zrovna tady oblasti, kde ta výrobní linka byla přerušená. Tak se můžeme podívat, co k tomu konkrétně vedlo. A vidíme, že nejvíce tady byl problém zrovna s bezpečností, to znamená vkročení do bezpečnostního závěsu. To znamená, dá se tady s tímhle hrát opravdu různě. Zároveň tady máme vlastně i kdyby zobrazování historie, co se týče toho strojního zařízení, co znamená, můžeme se konkrétně podívat na vlastně různé stop stavy na dané lince. Takže vidíme většinou typ směny, pozastaveno, z jakého důvodu, zásah operátora například, nebo problém s bezpečnostním okruhem, emergency stopka. Takže vlastně takhle, kdyby zjednodušeně můžeme zobrazovat tady tyhle live data, co se týče OEE a různě si hrát vlastně s tady těma charakteristikama. Rovněž tady můžeme podívat i vlastně do aktuálního statusu toho stroje. To znamená, vidíme tady vlastně, jaký je typ směny, vidíme právě cíl OEE, vidíme aktuální cíl, co se týče výroby, počet produktů za hodinu a vlastně následné porovnání oproti dalším strojům. Takže tohle jsou teďka zrovna ukázky, jsme připojení k virtuálnímu stroji, který vlastně běží u nás v Německu, takže je to v podstatě kdyby simulace reálného provozu. To je takhle za mě všechno. Děkuji za pozornost. Pokud byste měli potom nějaké dotazy, tak můžeme klidně během nějaké přestávky vlastně dále tyhle věci detailně potom rozebrat. Děkuji. Výborně, taky. Děkujeme za přednášku. Měl byste někdo nějaký dotaz ještě rovnou před obědovou pauzou? A nebo jsem neměl říkat ten dodatek, který to urychlil? Je to tak. V případě vlastně... A tohle nám jedno. Tohle dokážeme získávat vlastně i z jiných jako PLCček třetích stran, takže v tomhle není jako kdyby nějaký zádrhel. My zároveň vlastně máme vývojový tým v Německu softwarářů, který právě řeší i vlastně různé kdyby API rozhraní pro další systémy, takže jsme schopni cokoliv dovyvinout. Výborně. Ještě nějaký dotaz? Ještě tady ten pán. Tamhle. Já mám dotaz, jestli to máte tady u některého českého zákazníka už je to věku. Máme vlastně to měření OEE nebo i měření toho prostoje stroje. Máme nasazeno u více zákazníků. Ovšem, nevím, jestli tady zrovna můžu zmiňovat konkrétní instalace. Takže potom možná bych individuálně, kdybychom se potkali, tak můžeme zmínit.
Ano, ono vlastně my to tady celý nahráváme, takže zase si pro určitou korektnost si tak řekněte raději bokem, ať někoho neupřednostňujeme více. Jo, v rámci potom nějakého jak kdyby individuálního potkání, tak můžeme tyhle věci probrat detailněji, ale takhle... Jo, výborně. Ano, a navíc, že máme teda hodinu prostor, dobře, teď je ta obědová pauza.